vezmeme už ten led mám tady od včerejška, takže už je to hodně natáté. Aspoň vidíte, že to má... Aha, on se... Nechce se. Tak nemá nikdo po kapsách sekáček na led. Takže to ještě něco. No a když teďka vezmu ten 0 stupňů Celsia chladný led a dám ho do toho dusíku, začne to, vidíte, začne to bublat. Já vás takhle obejdu, abyste to viděli. No, začalo to vzít, jako kdybyste do toho prostě dali šhlavé do vody, kdybyste dali pořádně a jo. No. A ten led netaje, jo, naopak mrzne. Ten chladne na minus 200 stupňů Celsia. Led vaří kapalinu.